stop the thoughts inside your head and tell me if you find that you could make your way out. All along the world she says, I don't want to be a part of it. Tell me once that you could find your way up on my floor. Tell me go, 'cause I want to never let you know, and I don't want to be wrong. And here we are, if I could find my way back. Oh, my heart's disease, I've gotta be the man that I don't want to be. You tell me if you find I can live life somewhere, only in my dreams. I'm everything that you don't wanna be. Tell me once that you can find your way up on my floor. Tell me go, 'cause I want to never let you know, and I don't want to be lonely if only for some time, even though I'm wrong. Takže co to baštíme? Máme moskevskou klobásu a francouzskou bagetu s česnekovou majonézou. Go! Dělej, nebuď srap. Aha, ne. I'm Tom and this is Glacier River Bath. Henry! On my floor, tell me go, 'cause I want to never let you know, and I don't want to be lonely if only for some time, even though I'm wrong, even though I am wrong. Takže čtvrtý den. Jak jsme na tom? Je to lepší. Jo? Protože jdeme z kopečka, že? Zatím nám ani jednou nepršelo, jenom v noci. Takže stěžovat si nemůžem. Tak tady měla podle mapy i poznámek týct voda. Celá jsme na to spolíhali a máme posledního půl litru. Stačí půl minuty míchat a zničí to všechny živý organismy. Spaní připraveno, ale máme tady návštěvu. To vyhání krávy. stopy jsou jediný důkaz, že tady někdy někdo byl. Jinak to je další údolí, kde jsme úplně sami. Ani živáček.
Můžete nám prosím říct, čím je dnešní obloha zajímavá? Není tam ani obláček. Zkontrolujeme. Skutečně bez mraku. Přátelé, to je nádhera. Jelikož jsme ztratili jeden chleba, tak máme víc paštiky než chleba. A máme smetanovaní. Otrava jídlem si vyžádala svou daň. My to dali. Vyšli jsme to. Takže nacházíme se v guesthouse Elza. Právě se nám staví. Tady je recepce s kuchyní. Takže vyrážíme na náš nejvyšší kopec na trase, 1300 až 1400 metrů převýšení. Těšíme se? Go! will carry you if I must, Mr. Frodo.
Ty, co to bude dneska? Dneska máme boloňské špagety Dobrý večer. a možná i s koríčkama. Jo, máme to možná i s koríšema, protože jediná voda, která tu je, tak je plná takových, jo, teď možná jste to viděli dokonce i vy, takový červený koríšové / prvoci. No je to pecka, prostě protein navíc. Takže 11. den se studenýma vlačkama s vodou. Já už to nechci. Go! Kalorie. Mňami. Údajně poslední kopec. Údajně slyšeli jsme zvěsti, že to bude poslední kopec. Jo. 1000 metrů převýšení. Teď si tady jdeme údolíčkem. Řeka si tak jako vyplavuje, kam zrovna potřebuje. Tady cesta asi končí, no tak my se to jdeme nějak tady projít nebo probrodit. Poslední výškový metr.